Ahoj, já všichni zdravím a vítám vás u nového videa. Dneska tady máme další část našeho let's play na hru LEGO Harry Potter ročník 5. až 7. No my to nebudeme vůbec zdržovat, jenom se na to vrhneme. A máme tady akorát trošku takovej postup. A jediné, co vlastně jsem udělal, že jsem šel na hodinu nitrobrany. Takže máme tady hodinu nitrobrany se Snapem. Intro vlastně jste viděli vepředu, takže vlastně nemusíme se vůbec zdržovat, rovnou se na to můžeme vrhnout, můžeme jít hrát. Tohle je level, takže tady budeme sbírat asi bodíky, uvidíme, jestli to zvládneme všechno, mělo by to jít podle plánu, uvidíme. Každopádně, my se nacházíme na hřišti, na kterém jsme vlastně už byli. Vůbec si nevybavuju teď jako, kde se to vzalo, ale OK. Ne. Normálně, vidíte historický okamžik, normálně Snape se s vámi houpe na houpačce, tohle nikde jinde neuvidíte, to uvidíte jenom u mě. To uvidíte jenom u mě, protože tohle není normální přeci, tohle není normální, aby Snape se houpal na houpačce. Máme tady Dudleyho, koukám, ale za něj si switchnout nemůžeme, můžeme si switchnout akorát za Snape'a. A ten umí teda nějaký kouzla... Jedno, tady má nějaký, jo, na který můžeme útočit, jako nevím na koho. Ale tady můžeme něco sestavit, koukám, už tady máme zničené věci, takže to můžeme sestavit. A, ano. Nějaký vozík nebo co, nějaký bagr. Bagr jsme sestavili, OK. Není to vůbec divný. Já se tady ještě zaskákám, wow, dostali jsme nějakou Dudley King Member. Dostali jsme nějakého kamaráda Dudleyho z jeho gangu. Gang member, ty vado. Tak jo, takže máme teda gangáče spolu v tomhletom Harrym Potterovi, ale použít to vlastně ani nemůžeme, takže... A můžeme se tady pohoupat hezky. Nic už to nejde, ještě tady. Pojď se pohoupat, Snapeyku. No tak nic. Tak se pohoupem s Harrym. Dobrý, máme nějaký body, OK. Co tady s tím Dudleym, vůbec nevím, ale má nahoře ten mrak, na který můžeme střílet. A vůbec nic jiného s tím nejde. A já si musím vyzkoušet, na co je ten bagr. Jakože by to bylo na tady to, na ten píseček. Ne, není to na písek. Tak, že by... A už se nám tady něco klube. Yes, no takže jsme na to přišli. Nějak. OK, jo, a máme ten dort, který jsme měli teda sehnat tomu Dudleymu. Yes, sorry kámo. OK, a ještě tady máme tady někde nějakou jednu věc. Tak, hrabeme. A vyhrabeme tu věc, kterou máme vyhrabat. Ne, tam jsou jenom body, OK. Takže máme body a ještě tady bylo někde, myslím, že jedna věc, ne? Nebyla? Ne, asi ne. OK, ne, jo, je tady, já jsem to říkal, že jo. Takže tam jdeme, honem. Použijeme to. Tak, a začni hrabat, Harry. Hrab jak o život. Tak, a máme to, dostali jsme kus erbu, který nám stane k ničemu, protože dobře víte, že erby neděláme. Ale OK, dáme Dudleymu dortík, na, dej si ho, sežer si ho a prosím tě, už nám to tady otevři, děkuji. Nebo on dostává sílu díky tomu, že teda sežere ten dort, nebo jako co? No, teď se nacházíme na nějakém jiném místě. Je tady Snapeův obraz. Kde to vůbec je? Mně to připomíná trošku ten dům Blacků. Harry, prosím tě. Jo, asi to i tak je. Tady něco vypadalo ven z té místnosti, něco na sestavení. Nebo ne, něco na, nevím na co to je vůbec. A to se dozvíme. Něco tady, nic tady není, tam je na nitrobranu něco. Teda pro Snape samozřejmě, tak, tady jsme něco postavili, sestavili, super. Není to na ten svícen? Ne, tady není žádný svícen, nevím, co to vůbec je, ale asi to budeme používat, až tady zjistíme, co teda máme dělat s paní Weasleyovou. Ona chce, co to je? Já vůbec nevím, co to je. Harry, pomož mi. Pomož mi, Harry! Já vůbec nevím, kam to máme dát, nebo co máme dělat, kam to máme dát, bože můj. A to bylo nějaký košťátko na něco. Aha, tady na to, wow, máme to. A
Konečně, máme tu věc, kterou potřebujeme pro paní Weasleyovou, takže se to jdeme vzít, tak, a jdeme jí to dát, tady to máme, tady to máte paní Weasleyová, doufám, že vám to stačí teda, a my budeme moci jít asi dál, nebo já nevím, my tady prostě budeme v tomhletom asi každému jenom pomáhat, no uvidíme no. No. Teď se nacházíme v té velké místnosti, máme tady, jak ona se jmenuje, Cho, máme tady Cho, já už jsem zjistil, kdo to je, ten z toho minulého, let's play, že jo, protože já jsem vůbec nevěděl, kdo to je, a konečně jsem to teda zjistil, nějaký body, takže pomůžeme Cho, co potřebuje, a uvidíme, co dál. Zatím vlastně ani nevíme, co o nás bude chtít, ale to se tady dozvíme od Snapeeka, takže Snapeeku. Tak. Oh my god, co to je? Proč je to tak velký? Z toho mám strach, ale nějak to zvládnem, snad doufám. Ona potřebuje hůlku, takže my asi budeme muset donutit tu věc, aby nám vrátila hůlku Cho. Je tady někde bot? Není tady bot, to se divím, normálně většinou v těch hrozích jsou. Není tu bot, ne, není tady nic kovaného, takže jdeme na něj. Jo, zabili jsme ho, zničili jsme ho a máme hůlku. Máme hůlku, tak a dáme jí Cho. Na Cho, tady máš hůlku. OK. Co dál? Tak. Teď jsme na ministerstvu. Měli bychom být na ministerstvu. Tak, povedlo se nám to. Tyjo, tady ještě je bodů. A všeho možného, já to chci všechno pozbírat, všechny ty modrý, mi se strašně líbí, já to chci, prosím. Musíme to nějak pozbírat. Snape, musím, já se na to vyskočím třeba, jo? Yes! Může mi to? Yes, pomohlo mi to. Máme modráky. On mi totiž vůbec nepomáhá, Snape, že jo? Já Snape se pomáhá sám. Ne, ještě jednou. Ne, já to nevyskočím. Snape, pomož mi. Můžeš mi pomoct? Jsi fakt úplně k ničemu. Yes, mám to, co jsem chtěl. A ještě tam máme 4 modráčky, takže ty taky pozbíráme. Dneska bychom možná mohli udělat level normálně na 100%. Uvidíme, bylo by to fajn, máme další modráky, wow, tady toho je všude. A kam se to má dát, tady to, prosím, nevím. Jo, aha, já myslím, že to je koš, já myslím, že to je basketový koš a ono to je na chytání těch dopisů, OK. Jo. Vůbec nevím, proč jsme to chytili, ale OK, dejme tomu. Proč mi to nejde? Tak, máme to, super, dostali jsme nějaký body. To se ním uděláme tady. Yes, a je to, máme to, dobrý. K čemu to je, nevím, ale vememe to. Jo, to bude chtít určitě tamhle ten Uršulák. Takže mu to samozřejmě dáme, ale já se teda nejdřív ještě tady, pojď. Teda on mi zase nepomůže, Snape, že jo. Já vtřu tady to, no, to. Máme to. A ještě ten poslední a budeme mít 100% dneska, to není možný ani. Já tomu nemůžu uvěřit, že dneska budeme mít 100%. Yes! Woohoo! True Wizard, jsme praví čarodějové. A to je fajn přeci, to je přece fajn. Takže už nemusíme sbírat bodíky, takže já jsem parád, nemusím už nic sbírat, nemusím už nic zničit. A co jsme to? Jo, aha, dobrý. No, máš to tady. Nech si to, nemusíš nám děkovat. A je to hotový, woo! Yes, dobrý, tak je šťastný. A teď jsme momentálně na vlakovém nádraží 9¾. A co máme dělat tady? Nevím, je tady spousta bodů a já to zase sbírám, prostě je to taková nemoc, že jo? Já mám takový prostě furt, asi že to nemám na 100%, tak to potřebuji sbírat, mám to po zapotřebí. A ježiš, my máme jít asi za tím, za Voldošem, tady je tady. A ten chce nějakou kouli. Tak, jsme praví čarodějové na 100%, tohle ten level jsme zvládli jako nic jsme to zvládli. No a... Udělali jsme dneska level strašně rychle, mi připadá. Že jsme ho udělali za nějakých 13 minut, co koukám teď na hodiny. No takže uvidíme, co nás čeká v příběhu dál. Každopádně my budeme pokračovat pomalinku. A pokud to nebude level, tak samozřejmě budeme pokračovat dál. Jo, dobrý. Jdem tudy.
Jdeme následovat Nikouši. Kam nás to vedeš, mi řekni, prosím tě. A tady je ta zlá rostlina, takže budeme to muset zničit incendiem. Teda lumosem, ne incendiem. No. Musíme se prý nejspíše učit Diffindo. Red Lego. Jo, select Diffindo a máme tam. Jo. Jasně. A střelit dovnitř. To je to kouzlo, který jsme neuměli v minulém let's play a my to umíme. A já to zkusím zrovna, ne, on nemá Diffindo, do prče zapotřebuji Harryho, tak. Ou, to je hustý, to mě baví. A s tím joystickem je to úplně sranda, wow. Oh shit, God's Bricks. Máme novou zlatou cihlu. A yes, povedlo se nám to, máme to hotový a Vytvořili jsme květinu, která se otáčí tady. Oh, ježišmarja, co to je? Jo, okej. Okej, i proč ne? No, budeme muset vytvořit ještě. Jo, my máme tady pokračujeme ve třídě, koukám. Aha, já myslím, že musíme na tu samou ceduli, ale koukám, že ne. Takže se najdeme novou zeď, ceduli, nevím, co to je, prostě něco. Něco tady toho červeného. Tady máme nějaký věci, musíme to tady zlikvidovat. Tak, dostali jsme. A oni jsou za těma knížkama. Jak se tam dostat? Já nevím vůbec. Ale my na to přijdeme jako v každém let's play. Každopádně, tady máme něco ještě na rozbití, yes. Nevím, proč jsme to rozbili, ale ono to nejde ani složit. Já jsem tady udělal takovýhle bordel a ono s tím nejde nic dělat. Tady máme ještě další bordel, aha, tak už to jdeme složit. Co jsme to vytvořili? My jsme vytvořili loď. OK. Vytvořili jsme loď, zničili jsme tu kytku, tu co na nás tady plivala, ten bordel. A nejspíš máme něco udělat s tím hromadou hegeše. Jsme postavili co? Vysavač? Vysavač? Ano, postavili jsme vysavač. Tady vysaje všechny ten bordel, ty knížky nebo co to je. Aha, konečně jsme se dostali k té zdi. Teď budeme moct teda využít konečně tohleto kouzlo, takže já jsem hned zvolen. My jsme měli zvolené. Takže jdeme čarovat. A jdeme kouzlit. Yes, to je prostě taková zábava! OK, máme to hotový. Tak, máme schody. Schody jsme asi vytvořili. Tak jdeme postavit. A dostaneme se na poslední místo a to je tam nahoře. Nebo nějaký žebřík to možná bude spíš. A ne, tak fakt to jsou schody. Úžasný. To je eskalátor. Wow! Oh my gosh! Tady máme taky něco na sestavení. Tak. A budeme potřebovat Hermigrony, protože já tady hodím tady tohle. A Hermi, potřebuju tě. Vem si kočů, prosím tě. Tak, a jo, ale my to ještě musíme tady nějak otevřít, takže jo, zvolila si správný kouzlo. Hermione, kde seš, pojď sem! A teď potřebuju tu tvoji číču. To znělo tak strašně odporně a tak strašně perverzně, potřebujeme kočku. Kočku potřebujeme. Já jsem v hrozném věku. Mě poslední dobou nevím, co se mi děje, ale všechno mi připadá hrozně perverzní. Tak, zvolíme si tady to kouzlo a máme dělat nějakého ptáčka, nebo co to má být? Nevím. Oh shit, to je taková zábava, ale teď se mi to zrovna nedaří moc. A, takhle, a, je to. Tak, dobrý. Vytvoříme, je to ryba, já jsem si to říkal, že to je pták nebo ryba, něco takovýho.
Tak jo, máme tam rybu. Diffindo, navřeli jsme se Diffindo, to je hustý. Já se na tohleto kouzlo fakt těším, jestli ho budeme někde používat, asi že ho budeme používat. A doufám, že ho budeme používat co nejvíc, protože mě fakt tohleto kouzlo neskutečně baví. Tak, jdeme dál, uvidíme co nás čeká dál. Když jsme udělali teda Diffindo a Nick nás teda vede tudy. A tady jsou nějaký dveře, takže týma projdeme taky. A nakonec, tady do patra a tamhle do těch dveří, tak jdeme tam. Tak a máme zářný příklad na použití Diffinda, takže jdeme to použít. Takže jdeme to tady nakreslit takhle, yes. A dál nahoru a je to, wow. To je taková zábava. Tak, jdeme dovnitř. A co tady? Ježiš, to je tady to nádvoří, které jsme hodně využívali vlastně v Harry Potterovi a Fenixové řádě, jak nečekané. Ale samozřejmě ve videohře, teď nemyslím tu LEGO hru. Tak, tady je Nikouši, pojď, jsi nějaký pomalý, ale Hermione je rychlejší než ty, dobrý, tak se nás předběhl, no ale tak se nevytahuj. Kde to jsme? Já to vůbec nepoznám, tady ty pozemky. Tady máme kóču. Máme něco pro kóču. Kóču. Vytáhni nám kóču. Tady. A tak. Jo, vytáhli jsme spoustu kostek a mě tohle to vždycky nebaví, skládat, ale máme tam něco nahoře, tak bychom to mohli složit. Ale já mám takový pocit, že Hermiona by to vyskočila určitě. Ne, nevyskočila, protože mi to... Ronaldo, ty jsi mi to schodil. Ty jsi mi schodil tu, já chci tady tu, no, tu chci. Položí, ať na ní můžu vyskočit. Bacha. Yes! Zvládl jsem to, nebo jsem tato... A dostali jsme Lunu. Love good, prostě Lunu. A jdeme dovnitř. A co tady? Co tady? Nikouši, kam nás to vedeš? On nás vede někam do tajného lesa, aby jsme tu zemřeli. Krutou smrtí. Tam to měli šlapadla jako? Asi jo. Tady je, ježišmarja, hustý. A my už jsme... Zastaví ta věc! Znič to, Hermiono, znič to, prosím! Umři! Ne, mě to nejde zabít, a mi to předtím šlo, nevím. A co to je? Ukaž svá tajemství. Tak. Okej. Já jsem si zvolil zase to kouzlo správné. Tak. Ještě dolů a nahoru. Tak. Sestavíme věc, kterou po nás chce hra. A postavili jsme vlak. Opravdu jsme vytvořili vlak. Co to má být? OK, ale my máme podle mě projet s tím vlakem dovnitř, ne? Ne, tak ne. Tak jsem si to myslel naivně, ale ne. Roztočíme tady hodiny. Ježišmarja, my jsme rozbili. Ale dostali jsme na to Gold Brick. Tak, máme Gold Brick a kam máme jít teď? Tady další level, každopádně ten se uděláme už v další části, protože bychom to už nestihli, už z toho mám hodně, takže
tohle je všechno, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě víte, co máte dělat, budu rád, když mi napište nějaký komentář, mějte se hezky, uvidíme se u dalšího videa, nebo u nějakého jiného, které vy na kanále sledujete. Ahoj! Užijte si prázdniny, ano, aspoň ten zbytek. Ahoj!